Nazdar vopičáci, vítám vás u další HiFi Vize. Jako první se podíváme na včerejší turnaj ze hry, která poznamenala celý můj život. Counter-Strike je počítačová hra vydaná 8. listopadu 2000. Jedná se o multiplayerovou střílečku, ve které mezi sebou bojují dva týmy, teroristé a counter-teroristé. K tomu jim slouží 25 zbraní, od nožů přes brokovnice až po samopaly. Kromě zbraní se ve hře nachází koupitelné vybavení a 25 oficiálních map. Na LSM nyní probíhá turnaj v hraní této hry. Counter-Strike hraju už hrozně dlouho, už vlastně od malička. Ještě jsem snad ani nechodil pořádně a už jsem se díval na bráchu, jak paří 1-6. A sám teda jsem to měl zakázaný od rodičů, protože tam byla krev, že a takový ty věci. Takže jsem hrával vždycky po tajnu a měli jsme vlastně takový spojení s bráchou, že brácha chodíval kouřit a já jsem hrál CSko a navzájem jsme si to na sebe nežalovali, takže si náš vztah tak jako vyrostl. A jinak už fakt jako od malička hrál jsem 1-6, souruska jsem nehrál, protože na to jsem měl počítač a teďka hraju Global Offensive. Nevadí ti, že je to starší hra? Určitě ne, protože se rád vracím ke starším hrám, stejně jako je prostě Warcraft 3, jako je třeba Stronghold Crusader, tak určitě ne. Je tam vlastně rozdíl jenom v té grafice a nějaký jako prvky jako optimalizace, nebo nevím, prostě, že ty zbraně střílí jinak, tak to mi vůbec nevadí a jsem s tím v pohodě. Já jsem právě rád, že se k tomu můžu vrátit, protože je to takový retro. Turnaj ještě není dohraný, ještě budou hrát nějaký týmy proti sobě, ale myslím, že náš tým je nejsilnější určitě společně s Hodorem neboli s Jirkou. Tvoříme fakt silný tým, plus ještě samozřejmě je tam malej Vojta, který taky hodně přispívá a myslím, že jsme opravdu dobří a že budeme první. Doporučil bys hru ostatním? Doporučil jak komu samozřejmě, kdo nemá rád střílečky, tak tomu bych to určitě nedoporučil, ale jinak si myslím, že je to skvělá hra s plus minus v pohodě komunitou. Ve všech těch hrách jsou ty komunity někde prostě zkažený a CSko není bohužel výjimkou, ale doporučil, je to dobrá hra. I přes svůj věk je hra stále velmi populární. Je považována za jednu z revolučních online her. Její vývoj byl zastaven na verzi 1.6. Dočkala se 3 pokračování. Včera jsme točili spolováky 45 minut. V HiFi Vizi jste však mohli vidět pouze 45 vteřin. Tady je zbytek. Pomalu. Přijď se do toho, že si... Jo, takhle, jo. To dochází, už to šrap. Ne. Do českých kin míří nový velkofilm Vlaštovka. Zde vás budeme průběžně informovat, jak toto dílo vzniká. Tady je ochutnávka. No, tak film teď je v takovém stavu, že jsme si na tabuli napsali spoustu nápadů. Vybrali jsme 2, ty jsme rozepsali do scénářů a teď to rozepisujeme a budeme vybírat ten, který je lepší. Máme 2 opravdu dobrý nápady, myslím si, že měl jsem z toho větší obavu, že nic třeba jako nenajdeme. Ale našli jsme a teď bude těžký vybrat ten dobrý, protože oba jsou dobrý, ale žánrově určitě nečekejte žádnou pohádku ani western. Bude to určitě veliké drama, já se na to velice těším. Jak se na to tak dívám teďka, tak v této části už to teďka vypadá dobře. A máme zatím jenom v bodech to napsané, za chvíli budeme dělat postupné scény a postupné dialogy. A
Je to dobré, že jo? Máte se na co těšit. Máte se na co těšit. Pokud teda vybereme náš nápad a ne Vojtův nápad, který jste já myslím, mohli že oba nápady jsou dobrý, ale ještě se... Ale dva filmy nezačneme, no. Tak Lida, že bych se natočil příští rok. Právě píšu námět, scénář a vlastně potřeby, co budeme potřebovat k natáčení filmu, ať už oblečení nebo různé prvky, které tam budeme zapojovat. A tak, no, postupně si to ujasňuji v hlavě, co tam chci, snažím se vymyslet, aby ten děj byl co nejzajímavější a samozřejmě to musím vymyslet tak, aby naše prostředky stačily na to, aby se to dalo zpracovat. Nemůžu říct úplně přesně, o čem bude, je to nějaké překvapení taky, že jo, ale můžu říct, že tam bude... 2000 years later. Takže uběhlo pár hodin a my už jsme vybrali scénář k filmu, který budeme točit. Je to ten náš, na kterém jsme pracovali. A... No, a už jsme začali psát dokonce klasický scénář podrobný a dokonce už máme i vybraný herecký obsazení, takže pokud to dopíšeme do večera, což myslím, že dopíšeme, tak můžeme zítra natáčet. Dále jsme pro vás natočili... Reklamní pauza! A ne jenom na odstrašení nepřátel se dá použít náš nový extra super extra žlutoblek extra zachraňovátor extra 3000 extra plus. Využijete ho i jako zarážku do dveří, hračku pro vaše nejmenší, či držák na mobil, hudební nástroj. Generátor na vše. Nebo odstrašovač divoké zvěře. Extra super, extra žlutoblek, extra zachraňovátor, extra 3000, extra plus. Již nyní ve vašich obchodech. Však to, ale ne, to předtím, jak jsem říkal, že je nemám rád, tak... Nemůžu říkat po druhý, že je nemám rád. Nemůžu říkat po třetí, že je nemám rád. Takže... Tímto se s vámi loučím, mám vás rád a uvidíme se u další FIFIZE. Ne se mnou, s někým jiným. Kup.